Dobrý den, vítejte u kapitoly z dějepisu s názvem Středověká kolonizace českých zemí. V tomto videu se dozvíte o změnách, které proběhly v zemědělství ve vrcholném středověku v Evropě a převážně na našem území a také o kolonizaci českých zemí ve 13. století. Začnu tím, že vyjmenuji několik důležitých změn v zemědělství. Především začalo být příznivější podnebí, teplejší. Dále bylo vylepšeno zapřažení zvířat, jeho bylo nahrazeno chomoutem, byly vylepšeny orné nástroje, rádlo bylo nahrazeno pluhem a bylo zavedeno trojpolní hospodaření. To spočívalo v tom, že orná půda byla rozdělena na třetiny a na každé třetině se dělo něco jiného. Jedna se jmenovala ozim, tam byly zasívány plodiny jako ječmen, pšenice, žito a sklízelo se potom následující rok v létě. Jař, tam byla osetá například ovsem, hrachem, sklízelo se v létě, zasévalo na jaře, jak už název napovídá, a úhor, tam byla vlastně ten rok pastvina pro dobytek a takhle to kolovalo. Obecně, jak už jsem říkal, se pěstovalo obilí, oves, pšenice, žito, ječmen, ale i třeba hrách, mák a tak dále. Výnosy byly stále velmi malé, oproti dnešku z jednoho zasetého zrna, když se zadařilo, tak byly 3 zrna úrody. Na obrázku vidíme různé činnosti zemědělství ve středověku. Nesmíme zapomínat, že středověká společnost je vesnická, 90% populace tvoří a v podstatě zemědělci. Tady vidíme vlastně jakousi hierarchii. Můžete si zopakovat, co bylo učení o trojím lidu. Dále bych přistoupil ke středověké kolonizaci. Ta byla umožněna právě změnami v zemědělství, které přivodily větší výnosy a tím pádem určité relativní přelidnění, takže byly i vhodné podmínky osídlit dosud neosídlená území. Obecně dělíme kolonizaci na vnitřní, která byla iniciována buď králem, šlechtou, případně církví. Významnou roli hrály kláštery, například církevní řád cisterciáků významně se proslavil tady v této oblasti. A potom byla kolonizace vnější, kdy poslední přemyslovci zvali ve 13. století Němce, kteří osidlují v té době pohraničí a až do 20. století jsou nedílnou součástí českých zemí. Vznikají také města, což je zcela nový fenomén. Například Přemysl Otakar II. Za svůj život založil 25 měst. Velmi důležitý je pojem lokátor, což byl člověk pověřený založením nové osady a ten poté, když byla například vesnice založena, se stává richtářem, což je vlastně jakýsi správce té vesnice. Tady vidíme například ty církevní řády na mapě, se můžete podívat, kde všude měli své kláštery a právě například ti zmiňovaní cisterciáci významně tedy přispěli k kolonizaci českých zemí. Důležitými pojmy je mícení, klučení a žďáření, což nám označuje způsob získávání nové orné půdy,
mícení je vykácení stromu v lese, klučení je potom vytrhání pařezu a žďáření je posléze vypálení toho lesního porostu. Další důležité pojmy jsou emfyteutické, čili zákupní právo. To byla vlastně motivace pro ty povětšinou mladé lidi, respektive rodiny, které se vypravily do pustiny. Nesmíme zapomínat, že většinu českých zemí pokrývají hluboké hvozdy ještě ve 13. století, takže oni mohli dědičně držet tu půdu, kterou si tam na úkor lesa vydobili, mohli mít právo svobodného kšaftování dále, odkazovat majetek svým dětem a velmi motivační byla jistě lhota, což bylo byla vlastně lhůta, kdy nemuseli 12 až 20 let platit daně. Mnoho lhot, že jo, máme v českých zemích. Průměrná vesnice měla ve středověku asi 6 až 13 stavení, šlo o roubené nebo hrázděné domy, které povětšinou měly tři části, jizba, síň, komora, dále k tomu přiléhal dvůr, různé kůlny, chlévy, stodola, dále tam mohl být sad, případně nějaká zahrada, následovala pole a celá ta vesnice potom byla obklopena lesy. Vznikaly obecně dvě dispozice vesnice s centrální dispozicí kolem, tedy návsi, uspořádané stavení, případně podél cest. Velmi důležité profese ve vesnici, bez kterých by to nefungovalo. Tady ty vesnice byly autarkní, soběstačné hospodářsky, tak byly kovárny, mlýny, případně tam byl i kostel, krčma a tak dále. Takže tady nějaké ilustrační obrázky, jak mohly ty středověké vesnice vypadat. Tady vidíme mapu českých zemí ve 13. století. Kolonizace je naznačena tou oranžovou barvou, co v tomto století bylo vydobyto na úkor přírody. Samozřejmě kolonizace pokračovala i v následujícím století. Vznikaly i samo sebou už hlavní cesty, zemské stezky, které propojovaly české země s okolními státy. Teď ještě něco krátce k městům. Byl to tedy nový fenomén, byla to centra řemesel a obchodů. V podstatě vznikala buď na místech původních hradišť, z různých tržních osad, na křižovatkách cest, nebo úplně na zeleném drnu, kdy byla vybudována prostě nově podle plánu, například České Budějovice můžeme ukázat, tam vidíme tu síť pravouhlých ulic, centrální náměstí a tak dále. Města se dají dělit na několik typů podle vlastně funkce, podle toho, kdo je založil, tak například královská města, věná města, biskupská, případně klášterní, nebo poddanská také, ta byla založena šlechtou. Takovou specifickým typem města byla města horní, například Jihlava, Jáchymov, Stříbro nebo slavná Kutná Hora, kde tedy v těchto městech byla dobývána stříbrná ruda. Města měla samosprávu, městskou radu tvořili končelé, což byl většinou bohatý patriciát, bohatí kupci, řemeslníci, a v čele města stanul purkmistr a každé město usilovalo o to získat co nejvíce privilegií, což například bylo právo mílové, to znamenalo, že Združení výrobců jednoho řemesla, čili cech, měl jakýsi monopol v okruhu 9 kilometrů kolem města, žádný cizí řemeslník se tam nemohl usazovat. Právo tržní, konat pravidelné trhy, právo například várečné, vařit pivo a tak dále. Tady na obrázku můžeme vidět v podstatě
dobový obraz, jak to mohlo ve městě vypadat. V podstatě ta skladba městského obyvatelstva byla taková hierarchická, zase městský patriciát, což byli tedy kupci, bohatí řemeslníci, pak nějaká střední vrstva, například kramáři, drobní obchodníci, dále tovaryši, učedníci a tak dále. Takovým specifickým fenoménem byli v některých městech židé, kteří měli oddělené části města, takzvaná geta, a tam vlastně mohli fungovat, týkali se jich mnoha omezení, vycházející třeba ze 4. lateránského koncilu a tak dále. O cechích jsem mluvil, cechy kontrolovaly vlastně množství výrobků, kvalitu výrobků, určovaly ceny a ty cechy přetrvaly v českých zemích až do 19. století. Řemesel bylo ve městech nepřeberně, mlynáři, kováři, sladovníci a tak dále. Byla to pestrá paleta všech různých činností a profesí. Na obrázcích můžeme zase vidět dobová vyobrazení jednotlivých profesí. Tak a na závěr této krátké kapitolky otázky ke zopakování. Stupněte si prosím video a zkuste zodpovědět tyto otázky, těchto 11 otázek. Když si potom video dále pustíte, tak tam naleznete správné odpovědi na posledním slajdu. Čili doufám, že se vám tento výklad líbil. Děkuji za pozornost a těším se u dalšího tématu naslyšenou.